brýle. Nebudete věřit tomu, na co se dívá. Jak je to dlouho od poslední kontaktu? Dneska zavolám kámošovi. Asi tak 20 minut. Ptáte se, Vztahy jsou jak pořád velká? nevidět. Co je špatně? Jako zavolám Bolí mě to. teď? Bolest máš ráda? Ne, Tohle je jiné. zavolám mu Chci se toho zbavit. o To ne. půlnoci. Začíná ti první porodní doba. Jako Zavolám mu o jak dlouho půlnoci. to obvykle trvá? To tam na totální píčovi. 18 hodin? No, To je moc dlouho. Tak dobře, jenom ale on neví. Já mám tedy paušou. Já mám tedy nabíjecí televizi, který se jindy v životě nevybije. lidi, musíme zjistit, co v sobě vlastně Víte, má jak se dřív, než nebije. to vyjde ven. Když je Asi takhle, bychom měli myslím zavolat karty, doktora tak nebo se vybije. někoho, kdo ví, jak funguje Protože za mater slot a ta simka to vypadá nějak Ale tak. ono snad už tyhle šamansko Jsem tady udělal takový malinkou, aby ta simka, já ji potřebuji vyndat, takhle zandáme. Tady tohle je To snad nějak vadí. pamětovka. Ovšem, k čemu skutečný doktor? Stačí nám správné vybavení. Je mi jedno, co to bude stát. Najdi někoho, kdo na tu zatracenou otázku odpoví. Jestli se to dozví, hlavně společníci budou padat hlavně dozví. Proto jsme přišli rovnou za vás. Točím to tam. Jak se to mohlo stát? A máme takový mini fleškový Přijdeme na to, co se vlastně děje. mobil. Člověk To skládá jako L-ko. L. snaží se. Tady je počítač. Ona získává moc. Vytrolím kamaráda. Ptáte se, jak vytrolíš kamaráda, když ještě nespí. Podepsanou Ne, krví. já mu zavolám o půlnoci. Já tady budu sedět, občas si stanu, projdu se, pohodička. Zdůraznila, že tohle jsme v žádném případě A nedoporučili. Má pravdu, pane, to nemohl nikdo vědět. vydám první song. Sorry, že jsem se zresetoval, protože se mi... Dovolali jste se k titulu. Momentálně nejsme doma. Chcete-li zanechat zprávu Kristýně, stiskněte jedničku. Pro Bentleyho stiskněte dvojku. Chcete-li oslovit či uctívat Lorda Tarfala, podvládce bolesti, stiskněte trojku. A normálně Tak se to stalo. Naplňuje se, co jste předvídal. naplňuje se čálovejko. No, nevím, jestli to půjde vidět, jo. York, Anglie. O 9 let později. Tady tohle bude podporovat ten počítač můj. Takže můžu vzít lepidlo, takhle ho hezky očím. Pěkně ho takhle dám. Ještě krok a bude tvůj poslední. Pokud jsi sem nepřišel bojovat, pak jsi na špatném místě. Boj je přesně to, co zrovna hledám. Tak buď muž a Něco ukaž si se. nahlaju z tohohle počítače, to je mega Já maketa. nejsem muž. Vidíte tuhle flešku? Tak já ji odpojím. Je to normálně, nevím, jestli to jde vidět, ale je to simková Že nejsi SD člověk, ale bez leta. pochyby jsem muž. To je doufám Jdu teď jasný. na počítač a jdu to. Okamžitě odejdi, jinak za sebe neručím. Dobře, moje. Tak. Chtěl jsem ti jen nabídnout. Ne, pomoc ta při fleška není zabíjení Galahada. přihlášena. Nepotřebuju tvou pomoc, zabiju je sám. Nechci ti brát tvé iluze, ale nezabiješ. Zemřeš jako zahořklý stařec a už nikdy je nespatříš. To nemůže nikdo vědět. Ale já to vím. Přesněji Nikdy. řečeno vím, že uplyne 200 let, než budeš mít znovu příležitost setkat se s Angelem či Darlou. A nyní přijde ta část příběhu, kdy démon nabídne zlomenému muži šanci všechno změnit. Já tě za nimi dovedu. Za 200 let od této chvíle. Díky černé magii a kouzlům. Neboj, bude to důstojné. Díky černé magii a kouzlům jsem přece démon. Co za to po mně chceš? Tvoje slovo. Chci tvoje... Dej mi jeden telefon.
No tak ještě takhle dám. Brzo! Nemám ti Hajzle. A co? Co dál? To jsem daný hajzl pročiště. No, zase to všechno vybití. Pocit zčištění díky mikrofonu. Já už bych ti dala tak na držku. Philips Sonic. Zdravé sebevědomí. Philips Sonic. Zabíječka je přelomená a ty tady vyvádíš jak idiot. Proč nespíš? A protože musím pořád myslet na ty peníze. Tak na ně nemyslí. Jsi na něco hezkýho. Ty peníze jsou hezký. Strašně mě tlačí. Dáme si hlavu na druhou stranu. Ty eura jsou strašně tvrdý. Koruny jsou měkčí. A co když se žerou myši? Ale myši nebo inflace, to je to samé vyspy. Do matrace peníze nepatří. Investujte raději s odborníky do akcí nebo fondů. Fiobanka pro všechny pozemské radosti. Jo. Prodloužený víkend. Od pátku paprika sladká 400 gramů za 49,90. Kátlasik Gouda nebo Aidan 250 gramů za 39,90. A Tiger energetický nápoj za 14,90. Kaufland. Pan Martin z Ulhoště si právě nechává vyměnit 6válcový motor za motor ze sekačky. Proč, pane Martine? Nižší výkon, nižší povinné ručení. A co si o to myslí agent s povolením srovnávat? Víte, že na Klik.cz seženete levné povinné ručení na 6 válec? Ale takhle to dělá každý. Stačí si jen vybrat nejlepší nabídku a online uzavřít smlouvu. Můžete tak ušetřit tisíce korun každý rok. Klik.cz. Tak proč to dělat jinak? Inspirujte se na našem e-shopu a osvěžte svůj interiér povlečením šitým v Česku. Goldera. Šijeme radost domova. Když se chcete poprat s rozbitými spotřebiči, musí se i obyčejný člověk proměnit v hrdinu. Postavte se všem výzvám čelem. S půjčkou od Flexifinu to zvládnete. Pro nás je hrdinou ten, kdo má smysluplný plán. Flexifin. Poskládají své fantastické příběhy s novými sety od Lego Friends. Potřebuji. Mám. A Na konci této reklamy bude tvůj ucpaný nos opět volně dýchat. Nosní sprej na Sivin Sensitive ho uvolní do 25 sekund. Působí přímo na ucpaný nos a znovu ti umožní volně dýchat. Konec reklamy, konec trápení s ucpaným nosem. Nejen rychle, rychle jako na Sivin. Poslední klik. Pošli to tam. Další z našich klientů dosáhne na výhody. Ani se nezapotil. Vyplatí se mít pravidelný pohyb Lidi, na účtu. co mám řeknout, ne? Aktivita se vyplácí. Založte si nový účet s odměnou až 1500 korun. ČSOB. Už je to 8 minut, co natážím. Bude dneska. Fakt. Mám tu něco pro každého. Pro děti Mám tady třeba Lego pro zručné krotitele, počítač. karty s Pokémony, či Ten konzolky má tady Nintendo slov. pro bystré hráče. A já mám takovouhle malou flash. Ranofál za Voxu máš Když to tam zapojím třeba do něj. Holčičko moje, na takovou bábovku to potřebuješ prosit mouku, svážit maso, vyšlehat sníh. No vidíte. Oreo, tvoříme vaši domácnost. Na Olion úplně Je to, co chutná ti víc. Všechno je fit lasagne i croissant z keto diet. Na změnu nejsi sám. a to vlastně je nějakou opělku. Dieta, do které se zakousnete. Já to udělám Přemýšlíš, jak si užít nějak zaslouženou o pauzu? půlnoci. Dej si naše Měl bych na to produkty 3 zdarma hodiny po to nápoji udělat za a potom bych zvýhodněnou to cenu. volil Nice kamaráda, McDonald's. Vždycky něco na že mi volal, co já jsem Nová Ale- rutina Revitaliky
Vůbec to není pravda. Jestli mi bude psát komentář a potom komáte, vymazu tomu kreténovi zase. Krok 2. Krém. Normálně. Zamkne hydrataci až na 5 dní. Aha. Zázrak. Nová rutina revitalizace Vymažu. od L'Oréal Paris. Vymažu mu to, Šíříme optický internet. protože já Nově jsme jsem připojili plátce toho. Věřte si na Outum.cz, že je lepší internet i na vaší adrese. Outum. Více ze života. Objevte ještě více svěžesti se značkou Sila. 24 hodin Táhnu, normálně si svěžest. na něm Vás si a vaše blízké. Užijte si explozi vůně a svěžesti. Sila. Vůně, kterou si zamilujete. A nyní ještě v udržitelném balení. I hned k použití. Pro více svěžesti. Scháníš Sabinou zákazníka, stavební firmu, truhláře nebo někoho dalšího? Tak. Poptávej je na poptávej.cz. Poptávej.cz je online a zdarma. Poptávej a pošleme ti nabídky přímo do e-mailu. Poptávej a vyber si nejlepší firmy podle referencí. Poptávej a nebo pošli na si. flešce, Tak už nescháněj já na to nahlou myslíte na mobil. poptávej.cz. Stejně nezničitelná jako překážky, které překonala Tatra 148 v měřítku 1:10. První číslo kolekce jen za 29 korun. K dostání ve stáncích a na deagostiny.com. Elektrická řetězová pila s motorem Opticon Pracuju. 2000 W za skvělých 999. Ano, přihlásit tam, Specialista na ano, zahradu. Nákupy se ti ano, zase jestli vymkly z ano, ruky. přihlásit, Všichni máme hromady věcí. ano, Ale ať jsou to tam to sluneční brýle, takové, tašky, flash, čepice jede, nebo hračky. muky, yes. Na Vinted můžeš prodat, co nepotřebuješ a No, to přivydělat. já si to Stačí můžu fotit, fotit. vystavit a prodat bez Už je to ty Jsou to flash. věci znova nové. A tady tohle je, když to vydal, tak mi to funguje. Stáhnu si Teď vymažu. Tak, Vždy byla moderná já to teď a do nadčasová. Nová kolekce oblečení mého značky Espada. PC Již setupu. pondělí v Lidlu prošívaná bunda za skvělých 299,90. A už mi tady Kardigány za přišel post. 199,90. A kalhoty pouze za Na to se 269,90. nainstaluje automaticky. Správná volba. Takže končím. A Esence od nevím, kolik je hodin. spojení přírodní minerální